Historie českého zločinu. Díl 87. Beznaděj detektiva Zahrádky. Komentuje policejní historik Miloš Vaniček. Pročítám zápisky z vyšetřování z roku 1968 a ještě dnes cítím bezmocnost. Pronásledovalo mě to jako noční můra 6 let. Pocit nekonečnosti, kdy se točíme v kruhu a spravedlnost uniká. Každý déle sloužící policajt má takový případ a pro mě je to vražda na Bělehradské. Případ zasazený do rámce dramatického času. Srpen 1968. V čase dovolených je oddělení vyšetřování poloprázdné a tak mi přidělili nováčka, absolventa půlročního kurzu pro vyšetřovatele, poručíka Pavla Kroulíka. Snaživý, ale neskušený. Vrah střílel 13. srpna, tedy týden předtím, než se do Československa vřítí spojenecké armády. Místo činu, prodej na klenotů v centru Prahy. Podle stavu těla mohla zemřít přibližně před 2 hodinami. To znamená někdy kolem 14:30 odpoledne, soudruhu majore. Ano, asi tak. Ale jak je možné, že střelbu nikdo neslyšel? Centrum města, všude kolem obchody, na ulici plno lidí. Všechno je možné. Vrah si mohl počkat, až kolem pojede tramvaj nebo nákladák. Nejvíc nenápadný si mezi množstvím lidí. Když se něco semele, tak zmizíš v davu. Ale tohle asi nebude loupežný motiv. Přímo na pultě zůstaly naskládané peníze se složenkami k zaplacení. Jinak všechno zlato zůstalo jak ve výloze, tak i tady v těch kazetách. Loupežný motiv vyloučit nemůžeme. Mohl ho někdo vyrušit. Vypadá to, že zmizela tržba. Protože zásuvka na peníze je prázdná a podle dnes vydaných účtenek by to mělo dělat něco přes 2000. Ale pojďme ještě k oběti, kolego Kroulíku. Je to váš první případ, tak si zopakujme, co nám stav těla a místo činu napoví. Oběť leží na zemi, na zádech. Na ruce má prsten a hodinky. Ano. Na hrudi, na levé straně, patrná krvácející stopa po vstřelu. Podle legitimace nalezené v kabelce se jedná o 48-letou Marii Burianovou, prodavačku národního podniku Klenoty. Dobře. Myslíte, že se bránila? No asi ano. Má podlitiny na rukou. A taky, jak jí ohrožoval střelnou zbraní, tak asi utíkala z prodejny sem do zadní místnosti. Jedna bota leží u dveří, druhou má na noze. Nábojnici jsme našli metr od těla. Ano. Tak to mohlo být. Nedělejte nic, co by vedlo ke zbytečnému krveprolití. Nepomůžeme ničemu v současné situaci tím, že budeme vytvářet barikády, eventuálně další věci dělat, které by vedly ke srážce. Jakoby nestačil ten blázinec venku. Ještě ke všemu mám starost v Obohouše. Už 3 dny nepřišel. Ten se o sebe postará sám. Říká ti, neměli jsme ho k nám brát. Asi jo, Fando, ale přece jen, je to naše krev. A svou rodinu nemá. Bylo mi ho líto. Neměl kam jít. Ale je to kriminálník. Odseděl si víc za mřížema, než pobyl na svobodě. Je to 43-letý chlap. Neboj se, ten se o sebe postará. No jo. A jsi stejně klidnější, když tu není. Když naposled přišel, měl u sebe 2000. Cože? No teda víc, než vydělá za měsíc. Už jenom to je divný. Máš pravdu, to divný je. Ale kde může Bohouš bejt? Nedá o sobě vědět. Tady má aktovku. No ne, uvnitř má 3 úplně nový košile. Kde na to vzal? A ještě... Pane Bože. Co je? Podívej. Sakra bouchačka. A teď?
V situaci, co se v téhle zemi děje, no a kdyby toto někdo našel, třeba Rusáci, tak nás zastřelí. Dej to sem, to musí pryč. A hned. Je naprosto zbytečný. Není to kapitulantství. Naše jediná šance je v tom, že zabráníme krveprolití, protože krveprolití nemá vůbec žádný smysl v současné situaci. To je mizerná situace. A pro vyšetřování vraždy doslova katastrofální. První mrtví u rozhlasu a přibývají další zastřelení. Ruskými zbraněmi. A že tu někdo pár dní předtím zastřelil prodavačku klenotnictví v centru Prahy, nikoho nezajímá. Právě. Vystřelenou nábojnici jsme nestotožnili s žádnou z evidovaných zbraní, takže lze předpokládat, že vražedná zbraň je držená bez povolení. A ani výzva v novinách nic nepřinesla. Lidi mají jiné starosti. Z inventury vyplynulo, že se v obchodě žádné zboží nestratilo. Zmizela jen denní tržba. Ano. Ty 2000. Takže zůstávají dvě vyšetřovací verze. Zopakujte je, kolego. Takže může jít o vraždu loupežnou s cílem ukrást tržbu nebo zboží. Správně. No a druhá verze, to je vražda spáchaná zemsty a odcizené peníze měly zakrýt hlavní motiv. Ale ani prověření rodiny a okruhu známých zavražděné nic nepřineslo. Marie Burjanová žila poklidný život ve spořádaném manželství a nic nenasvědčovalo tomu, že by se vrah měl nacházet v její blízkosti. Major Jaroslav Zahrádka, legendární vyšetřovatel odboru vyšetřování veřejné bezpečnosti v Praze a jeho mladý kolega poručík Pavel Kroulík pátrali více než 2 měsíce marně. Až do 31. října 1968. Tehdy přišli na služebnu veřejné bezpečnosti manželé Šustrovi z Buše, aby informovali o zbrani, kterou přinesl do jejich domu příbuzný Bohumil Pazdera a kterou ze strachu hodili do žumpy. Měl si ten revolver fanouši hned odevzdat, tady soudruh. S tím má teď problém. Revolver, Linko. No, to jste měl odevzdat, pane Šustr. Ježiši, zvlášť, když říkáte, že jí měl u sebe ten váš bratranec, co se vrátil z výkonu trestu. No jo, to byl zkrát. Tak, sakra. A pozor, uněte teď ten sajrajt velejů z toho šouvku vedle na trávu. Já mám pocit, že jsem na něco narazil. No vida, jsi, já máme i Feuchtheimer. Jo, to je stará belgická pistole FN, dělali se ve 30. letech. Proleju ji čistou vodou, aby vám to soudruhu nesmrdělo v autě. To udělejte. No, děkuju, pane Šustr. A ten váš bratranec, ten Bohouš, co jsem přinesl tu zbraň, ozval se vám? No nic o něm nevíme. Jen jestli se k něčemu nepřiplet. Ale víte co, zeptejte se v práci, dělá skladníka v domě potravin. Jo. Vážení přátelé, nyní jsme dostali několik telefonních dotazů, že v Praze nás ještě slyšíte. Proto vám chceme říct, že jsme dále... Odboru vyšetřování major Zahrádka. Ano. Tak to je skvělé. To nám hodně pomůže, díky. Takže, milý kolego, zbraň, kterou naši kolegové vylovili ze žumpy u Šustrových, byla stotožněna s nábojnicí nalezenou v klenotech na Bělehradské. Máme vražednou zbraň a důležitou stopu. No teď ještě musíme najít toho, kdo s tou zbraní střílel. To by mohl být nejspíš ten příbuzný manželů Šustrových. Přesně tak, Bohumil Pazdera. Vy si hned vyžádejte rejstřík trestů a osobní výkazy. Pověst z místa bydliště a z práce. Já si beru posilu nad poručíka Maška a jedeme na jeho pracoviště. Provedu, soudruhu majore. Tak nám, pane Pazdero, otevřete tu skřínku. Teď vám říkám, že je tam pár krámů a pracovní hadry. Pak se nemáte čeho bát. Ukažte. No vidá. 3 štricle u heráku, ananasový kompot, 6 konzerv. To je zboží, které jste sebral tady ze skladu, ne? To jsem dostal. To vykládejte koním. A tady je něco zamataného v montýrkách. No vidá. Patery náramkové hodinky s cenovkami na řemínku.
Ještě něco. A heleme se. Bouchačka. To nám budete muset Pazderu vysvětlit. Tu jsem dostal do úschovy od kamaráda. On už tu nemohl vydržet ten socialistický bordel a zdrhnul do Švýcarska. Kdyby byl k mání, tak vám to potvrdí. Nějakej Jirka doležel. Ale to už je druhá zbraň, kterou jste měl, že? Jak jste přišel k té první, kterou jste měl u Šustrových v buši, pistole FN ráže 9 mm? Jo, tak tě dva starouši to práskli. To je jim podobný. Kde jste vzal tu zbraň? Tu už jsem měl dlouho, ještě předtím, než mě zavřeli. Schovanou. A našel jsem ji. Po válce bylo takových krámů všude plno. Co jste, Pazdero, dělal 13. srpna kolem 15. hodiny? Jak to mám vědět? Teď to už je 2,5 měsíce. Jestli to byl všední den, tak jsem byl tady v práci. Makáme do 4 a občas musím být ve skladu i díl, když navážejí zboží. Ověřte si to, máme tu píchačky. To si pište, že ověříme. Ale v každém případě je jasné, že zbraní, kterou jste nechal u Šustrových, se 13. srpna vraždilo. Víte o tom něco? Cože? To teda ne. Já tu bouchačku dostal až pak. Já s tím nemám nic společného, jasný? Před chvílí jste tvrdil, že tu zbraň máte už dlouho, tak jak je to. Takže soudruhu majore, ten Pazdera byl 10x soudně trestaný. Většinou krádeže, ale i napadení a poslední trest měl za loupež, při které střílel. Myslím, že máme pachatele, soudruhu majore. To je velmi pravděpodobné. Ale ještě musíme ověřit, jestli byl v čase vraždy v práci nebo ne. Podle píchaček byl Pazdera 13. srpna v práci až do 16:45. To by ho jako vraha vylučovalo, protože v 15:30 už byla nalezena paní Buriánová mrtvá. Vrátný v Holešovickém skladu tvrdí, že Pazdera přes vrátnici nepozorovaně projít nemohl. Párkrát to prý kdysi zkoušel, ale nepustil ho bez toho, aniž by si odpíchnul odchod. A co když z práce odešel jinudy? Ne přes vrátnici. Běžte se tam, Kroulíku, podívat ještě jednou, jestli je možnost jiného východu. Ten chlap nás tahá za fusekli. A podle mě si ten starý kriminálník našel způsob, jak nepozorovaně z práce zmizet. Proleste ten sklad metr po metru a já ho mezi tím zkusím stisknout u výslechu. Své vyšetřovatele Pazdera doháněl k šílenství tím, že verze, jak přišel ke zbraním a patero hodinkám neustále měnil, odmítal podepsat protokoly o výslechu a kriminalisty neustále urážel. Patery náramkové hodinky, nalezené ve skřínce na pracovišti, byly, jak se později zjistilo, ukradeny 27. července z výkladní skříně hodinářského družstva v Jindřišské ulici. Svědek, který pachatele viděl, Pazderu poznal. I tato krádež byla provedena během pracovní doby a Pazdera se tím oháněl jako jasným důkazem své neviny. Vražednou zbraň mu prý u sudného 13. srpna kolem 16. hodiny předal jakýsi Mirek, se kterým údajně seděl v 50. letech v kriminále a jehož příjmení si nepamatuje. Své výpovědi často měnil a vymýšlel si obtížné a neprověřitelné legendy, jak získal zbraně i peníze. Pak se pustil na tenký led, protože zmínil i jméno existujícího Jiřího Nechanického, který mu měl dát ony 2000 korun. Pan Nechanický tvrdí, že vám žádné peníze nedal, Pazdero. Jak tedy vysvětlíte, že jste měl 2 dny před výplatou 2000 korun? To je náhodička, že právě 2000 zmizely z obchodu, kde se vraždilo. Měl jsem u něj dluh? Asi na to zapomněl. Prostě náhoda. Vždyť se o tom i zpívá, že jo? Život je jen náhoda. Jednou si tak dole, dost, jednou vyspívat budete, ale pravdu. Život plyne jak voda. Eskorta! Smrt je jako odveďte vězně zpátky do vazby. Na oknech skladu jsou v celé budově pevné a neporušené mříže, takže tudy nikdo uniknout nemohl. Přesně tak. A co tyhle dveře? Je tam zámek a navíc závora. Zamčeno. Vrátný skladového areálu tvrdí, že se tenhle východ leta nepoužíval. Klíče visí u něj ve vrátnici a prý je nikomu nedával. Ty dveře vedou do zadního traktu domu a odtud se dá vyjít na ulici. Takže se nemusí kolem vrátnice. Pazdera si sem do té chodby ke dveřím nastěhoval starý otoman a přespává tu, že jo? Jo, má tu kutloch a nepořádek. Zbytky konzerv, láhve od piva.
Já si ty klíče od těch dveří a závory půjčil. Tak co, zkusíme to odemknout? No. No. Nějak, sakrem, nějak to nejde. Tak možná je to zarezlý, jak se to dlouho nepoužívalo. No právě, že ne. Ten zámek vypadá naopak. Nově. Jen ten klíč do něj nepasuje. Takže vrátný sice jako ostříž hlídá klíče, ale... Aha. Ty nepraví. Tak si představte, soudruhu majore, že jsme pak vyšli ze skladu přes vrátnici, abychom se dostali k těm dveřím z druhé strany. No a? A ani tam ten klíč k vnější závoře nepasoval. Hmm. No a když jsme tam tak stáli, tak vylezl ze dveří domovník. On totiž je ten sklad v přízemí domu, kde se normálně bydlí. A říkal, že někdy začátkem léta brzo ráno slyšel hluk, tak koukal kukátkem a nějací dva chlapi třískali do té závory. Yeah. Vyměňovali prý zámek. A pozor, popis jednoho z nich sedí na pazderu. To je zajímavé. A teď se podržte. Vedení domu potravin, kterému ten sklad patří, o žádné výměně zámku neví a neobjednalo si ji. Ano. To znamená, že zámky byly vyměněny utajeně. Někým, kdo měl zájem nepozorovaně mizet. A to je pazdera. Ostatní klíče od těch dveří a závory jsme u něj našli. No to je výborné. Tím jeho alibi, že byl v čase vraždy v práci, padá. To tedy padá. Od vraždy Marie Burjanové uplynul více než rok. V Československu, kde se sovětská armáda mezitím zabydlela, se rozšířila mizerná normalizační nálada. Ve stavu převažující naštvanosti setrval i major Jaroslav Zahrádka. První návrh na žalobu Bohumila Pazdery pro vraždu a krádež totiž soud nepřijal a vrátili k došetření. Kolečko výslechů a svědectví se tedy opakovalo. Po tajemné Mirkovi, který seděl v kriminále s Pazderou a měl mu předat podle jedné z jeho verzí zbraň, pátral tým několika lidí. Bezvýsledně. Pazdera se škodolibě snažil, aby detektivy zaměstnal. Dělal to cíleně a za léta kriminálnického života s tím měl bohatou praxi. Na všechny otázky vyšetřovatelů odpovídal neurčitě a výpovědi často měnil. Začátkem roku 1970 byli znovu vyslechnuti manželé Šustrovi, u nichž podezřelý v čase spáchání trestného činu bydlel. Já vím, že už je to dlouho, ale zkuste si vybavit, jak se Pazdera choval toho 13. srpna 68. No, počkejte, byl to jeden z posledních dnů, co u nás Bohouš byl. Jo, jo. Přišel tak nějak k večeru, viď, fanouši? No jo. Byl neobvykle uhoněný a uštvaný, jako by od někud běžel. Jo, no ale hned si zalezl do pokoje a zamknul se tam. No, věď, a to nikdy předtím neudělal. No a když druhý den vyšly noviny, kde byla zpráva o té vraždě, tak to pořád četl, pořád dokola a poslouchal rádio, jestli k tomu něco dalšího neřeknou. No ve snu by mě nenapadlo, pane detektiv, že s tím má Bohouš něco společného. No a pak u nás byl ještě asi 3 nebo 4 dny, viď? 4. 4, no a zmizel. Jen zavolal z práce, že si přijde pro věci a že si našel jiný bydlení. No to víte, že jsem byl rád. Mít v baráku kriminálníka není nic příjemného. V květnu roku 1970 znovu podal městský prokurátor u městského soudu obžalobu na Bohumila Pazderu s tím, že nebyly zjištěny žádné další důležité skutečnosti. Jako na hlavní důkaz proti obžalovanému poukazoval prokurátor na shodnost pistole, kterou měl obžalovaný u sebe v den vraždy s nábojem a nábojnicí, kterých bylo použito ke spáchání činu. Dále pak na fakt, že u Pazdery byly nalezeny 2000, tedy stejná částka, jaká byla ukradena na místě činu. Obžalovaný na čas vraždy neměl alibi. Soud obžalobu přijal a hlavní líčení ustanovil na 22. červen 1970. Kdyby se měly detektivky psát podle skutečnosti, nikdo by je nečetl. Strhující děj kriminálních příběhů je totiž jen našlehanou esencí toho, jak vyšetřování běžně probíhá. Kolečka výslechů a nekonečná prověřování, stovky našlapaných kilometrů, porovnávání faktů a desítky slepých uliček, než se najde ta pravá.
Kdybych měl určit jednotku marnosti a beznaděje, pak je to jeden pazdera. Protože právě tenhle případ vzal týmu kriminalistů nejen 6 let času, ale na nějakou dobu také iluze o spravedlnosti. Ale vypadalo to, že je vyhráno, alespoň 25. června 1970. Soud dospěl k závěru, že Bohumil Pazdera je vinen z trestného činu vraždy a rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví a ukládá mu úhrný trest odnětí svobody na 15 let nepodmíněně. No, to se dalo čekat, že se Pazdera odvolá. Jeho obhájce tvrdí, že nebyl předložen jediný přímý důkaz o vině. No je to možný? Je, Pavle. A zvykej si. Ale už se to táhne 2 roky. Já mám Pazdery plný zuby. Teď to půjde k nejvyššímu soudu a může se stát, že to máme zpátky jako bumerang. No, to se stát může. Nejvyšší soud dne 24.8.1970 rozhodl o zrušení rozsudku Městského soudu v Praze a věc vrátil k došetření. Soud je přesvědčen, že názor, že si obžalovaný vymyslel osobu Mirka, který mu předal vražednou zbraň, je nesprávný. Dále soud trvá na prověření věrohodnosti svědků Ludmily a Františka Šustrových, kteří tvrdili, že v den vraždy přišel obžalovaný domů uštvaný. Přičemž obžalovaný tvrdí, že přijel z Prahy autobusem a neměl důvod k žádnému spěchu. Sotva tedy mohl tento dojem budit. Velmi pevně a důsledně uskutočňovat program strany, jako je zachytěný v novembrové rezoluci, realizovat ho, ale též velmi důsledně trvat na tom. No to si snad dělají srandu. Co je to za chlapa, co to soudí? Určitě nějaká politická rychlokvaška. Klid, Kroulíku. Myslet si můžeš, co chceš, ale hlavně to neříkej nahlas. Žijeme v blbý době. Spousta zkušených lidí ve všech oborech odchází a těm novým, často dosazeným normalizátory může být podezřelé už jen to datum, kdy se to začalo šetřit. Srpen 1968. Jenomže mord zůstane mordem za jakéhokoliv režimu, soudruhu majore. Přece nebudeme vyšetřovat vraždy podle toho, kdo v téhle zemi vládne. A proč soud chrání zrovna kriminálníka, který celý život dělal jenom zlé? Stačí se podívat do papíru. Ten už měl být odsouzen dávno. Bojí se. Každý se teď bojí o svou židli. A ten, kdo ji dostal, si chce postavit pomníček. Ale k toho soudruhování. Přečti si tohle, Pavle. Co to je? Rudý právo. Hned ten titulek na první stránce. Výsledky procesu očisty v rezortu Ministerstva spravedlnosti. Ve sboru nápravné výchovy a v rezortu prokuratury. Soudy se teď hlavně zabývají sami sebou. Takže naděje, že budou soudit a uzavírat případy rychle a s nadhledem, se zmenšuje. A čím vyšší instance, tím hůř. Městský soud v Praze uznal dne 27.6.1971 Bohumila Pazderu vinným trestným činem vraždy a odsoudil ho k trestu odnětí svobody na 15 let. Nejvyšší soud dne 14. ledna 1972 zrušil rozsudek Městského soudu v plném rozsahu. Kdo na tom nejvyšším soudu tahal za nitky a proč odmítal přijmout důkazy, které by běžně stačily pro odsouzení? Městský soud dne 13. dubna 1972 uznal Bohumila Pazderu vinným a odsoudil ho k trestu odnětí svobody na 15 let. Nejvyšší soud vrací případ k došetření s doporučením, aby případ napříště projednalo jiné složení senátu městského soudu. Městský soud dne 17. listopadu 1972 řízení proti Bohumilu Pazderovi zastavuje a zprošťuje jej obžaloby. Obžalovaný bude s okamžitou platností propuštěn z vazby. Ukončeno bylo tohle absurdní představení až v roce 1974, kdy nejvyšší soud v této věci zamítl zmateční stížnost prokurátora. A Pazdera?
Ten se bez mrknutí oka prohlásil za politického vězně. Vyšlo mu to. A nám, kteří jsme s tímto případem strávili 6 let, se chechtal. Všichni, kteří jsme na tom případu dělali, jsme byli přesvědčeni, že jsme soudu předali skutečného pachatele. Nepotrestaná vražda. Nechtěl bych se dívat do očí manželovi a dětem oběti, paní Marie Buriánové. Mám naději, že pazderu brzy zavřou za něco jiného. Je to pachatel, který není schopen vydržet na svobodě. Ale doufám, že to neodnese další nevinný člověk. Ale taky doufám, že jednou někdo bude za podobné rozsudky soudit ty soudce.